V rámci sociálních podniků dáváme pracovní příležitosti v mnoha profesích právě znevýhodněným lidem na trhu práce. Naši zaměstnanci přichází z různých okruhů. Jsou to většinou lidé, kteří mají základní i střední vzdělání, ale společné je pro ně, že mají nějaký zdravotní handicap. Začalo se mi objevovat šum v uších, občas pískání, je to neléčitelné. Paní Nejeschlebová přišla částečně o sluch na základě nevhodné práce v prádelnách. Na částečně invalidní důchod to není, protože podle tabulek nesplňujete normy. Na to musíte mít ztrátu až asi 90%, takže mám sníženou pracovní schopnost. Vlastně je těžký sehnat práci, no a to se mi poštěstilo pak, že jsem četla inzerát na úklid bytových domů, kanceláří a podobně. Jsme rádi, že paní Nejeschlebová je v tuhle chvíli spokojená, protože dokázala se stabilizovat v rámci rodiny, v rámci rozpočtu rodinného, ale zároveň je i vlastně šťastná, protože má tu práci. Mě to pomohlo moc, protože už jsem byla někdy v takový tý beznaději, jak vás všude vlastně odmítají, pak nespíte, vlastně jste z toho dá se i psychicky na dně. A tady v charitě opravdu přístup celkově všech tam úplně super. Další příběh je příběh pana Karla, který působí na pozici řidiče sociálního automobilu. Dlouho se nám nedařilo sehnat na tuto pozici muže, který by službu zajistil. Je potřeba, aby byl velmi klidný, pečlivý a vhodný na tuto pracovní pozici. Mám invalidní důchod, skoro celý 2 roky bylo těžké najít nějakou práci a po nějakém čase se mi naskytla možnost tady pracovat v České Lípě, v charitě jako řidič. Vozím postižené děti ráno do školy a odpoledne ze školy a jejím rodičům to pomáhá, protože jsou ty děti tělesně i mentálně třeba postižený a de facto jim odlehčujeme ten den. Karel, který vlastně i díky tomu, že našel práci v té charitě, tak já myslím, že má další takový hezký impuls do života. Vidím, že to má smysl, že to opravdu funguje, což mě naplňuje a dává mi to nějakou možnost uplatnění do budoucna a jistotu. Jeden z mnoha příběhů, který je velmi hezký, je příběh paní Věry, která nás oslovila už před mnoha lety, se ocitla v nouzi se svojí rodinou. Bála se, že přijde o své děti a neměla střechu nad hlavou. Díky tomu, že paní Bajzová byla původně ubytována na azylovém domě se svými dvěma chlapci, tak chlapci dostudovali, mají své zaměstnání, žijí v jiném regionu České republiky, ale osamostatnili se a mají s maminkou báječný vztah, navštěvují vlastně rodiče v Novém Boru. Ale dokázala jsem to, no. No to bylo těžké, ale... No a teď jsem potom nahoře. Úplně na dně jsem byla, no. Paní Věra je maximálně úspěšná, ale není to jenom díky nám. My jsme jí pomohli, podpořili jsme jí, ukázali jsme jí cestu a doprovázeli jsme jí. Ale velké úsilí musela vynaložit i ona sama. Já opravdu miluju paní Bajzovou. Paní Bajzová je moje oblíbená kolegyně. Je to člověk, který na sobě musel pracovat. Já to dělám ze srdce, z lásky. Baví mě ta práce, uklízím všechno, baví i mezi lidma, takhle když chtějí se mi mluvit, tak jo. To... Díky i mý práci v charitě vidím, že charita má smysl, pomáhá lidem a opravdu cítím, že tu lásku rozdává. Děkuji jim strašně moc vlastně za všechny ty životy, které vlastně jim pomohly třeba znovu nastartovat, vrátit se do běžného života.